za těch 20 let nebo 18 a půl, chcete-li, jsme nedostali nikdy žádnou konkrétní nabídku, když se mluvilo o odkupu. A my jsme taky žádnou nabídku, že jsme to nechtěli prodat, neřekli. Takže o částce se nikdy za těch 20 let nehovořilo. A teď ani ale... také, teď také ne. Nejsme ve fázi, zatím se mluví za vůbec, co by to znamenalo, jestli postavit nový a tak dále. Takže jenom vím, že jednáme s panem ministrem Dinsbírem a panem ministrem Hermanem, kteří to dostali od vlády za úkol, takže jsme se asi čtyřikrát sešli za těch čtvrt roku vlastně. A je to jenom v úrovních zda by ano a co by to znamenalo, kdyby a tak dále. Je to první takováto návštěva za těch 20 let, o které vlastně se hovoří o této problematice. A myslím si, že dojem bych nechtěl hodnotit, že to byla krátká návštěva, neprojednávaly se tady žádné záležitosti o tom, jenom to byla informace a seznámení se s areálem, a chtěli páni ministři informaci. A hlavním cílem bylo podívat se na místo, kde ten na druhém konci areálu, takže jsme ho prošli a tam položili symbolickou kytici na místo, kde ten tábor byl a kde umírali lidé. Není pravdou, že dva roky uvažujeme o prodeji. O tom se začalo, na ty varianty jsou vyrovnané. Varianta A, to, co jsme vždycky chtěli neprodávat a přestěhovat do jiný vhodný místo celý ten provoz. A druhá, za nějakých podmínek se domlouvat. Ale k té druhé variantě nás přesvědčili právě dva roky trvající problémy, možná, že už tři teď, kdy přitvrdili někteří aktivisté proromští, kdy tady nám tábořili, taky se to asi, bylo to i ve sdělovacích prostředcích, kdy se nám tady přivazovali například k těmto vratům, velkým lanem, řetězy, k našim autům, které tady vidíte projíždět, tak si před ně lehli, sedli, nechtěli nám je pustit a nám to začalo ochromovat činnost. Proto, když se na nás obrátili zástupci vlády, jmenovitě pan ministr Dinsbír, a požádal o schůzku první, to bylo, myslím, že listopad loňského roku, tak jsme tam o tom hovořili a na té první ještě schůzce jsme o takových variantě nehovořili, to bylo jenom informace. A na další jsme si to začali procházet s kolegy v představenstvu hlavou a začaly se nám promítat ty tři roky zpátky. Takže není to, je to čerstvá věc, kdy jsme o tom začali uvažovat, ale důvody byly to, že ty mladí, jak bych je nazval, z hnutí Konexe, myslím, že se jmenovali, začali tvrdit, že tady budou každý rok, dvakrát, třikrát ročně, tady nám tábořili tadyhle a dělají nám tady problémy. A policie nevěděla, co s nimi. Druhá varianta, přesně. Uvažovat o prodeji. Ale je to nároveň postavený, není to, my jsme daleko takhle ještě nedošli. Natož, abychom hovořili o nějakých detailech, to opravdu tak daleko není. Kdybychom to chtěli stavět, tak to nebudeme stavět my a nechali bychom to udělat stát. Proto ty varianty jsou citlivé, ano. To je zlom. Mm-hmm. Protože postavit takovýto areál by byl veliký problém, si myslím. A pro toho celý ty roky říkáme, že to chceme přestěhovat, ne stavět. My chceme, aby to stát vyřešil. Je to areál na 5 hektarech, zvířat je tady hodně a v dnešní době, kdy obyvatelé jsou citliví na životní prostředí, takže EIA, jak prohlásil ministr Dinsbír, že se to nechávalo prověřovat, že by bylo velice problematické to postavit, a EIA, že by trvala nejméně 10 let. My jsme to nechávali zjišťovat, my jsme to nechtěli stavit, tudíž se o to nezajímáme. Jsem původním povoláním ekonom a dívám se na to stroze. Já hodnotím závěr, když by bylo usnesení vlády o smlouvě, kdyby se to prodávalo, anebo o stavbě, to je jedno. Až bude usnesení vlády, už bych začal věřit tomu, že to tak může být. Ale do té doby určitě ne. Je to výjimečná věc, kterou by stát měl řešit. Jestli se rozhodne ji řešit tak nebo tak, já nevím. Může, že tam třetí verze, nechat to tak, jak je to. To není, to bylo na začátku, jsme to tvrdili, že to můžeme. Dneska ten tábor, jestli jste se dívali od památníku sem, tak ten tábor není vidět, už to zarostlo za těch 20 let, je to schováno, není to tady vidět.
Takže je možnost, že to tady bude spolu sousedit a bude to tady navždy. Je to jedna z variant, která zatím těch 18 let takhle zůstala. Může být i dál. Ale když by se to chtělo řešit, tak každopádně to není problém naší společnosti. A je to problém celospolečenský problém a musí a za nás v tomhle rozhoduje vláda. Takže záleží pouze na vládě, jak rozhodne, kterým směrem to chce dělat a jestli z těch třech verzí by upřednostnila nechat, přestěhovat, koupit.